Ještě před začátkem tohle videa bych vám chtěl říct, že jsem si momentálně založil svůj vlastní Discordový server, na který bych byl moc rád, kdybyste se připojili. Odkaz máte momentálně teď dole v popisu videa hned nahoře a budu moc rád, když vás tam přijde co nejvíc, protože když tam budeme mít nějakou velkou solidní komunitu, tak dostaneme partneráka a budeme mít super Discordový server. Takže budu moc rád, když se připojíte a zároveň ještě taková bonusová věc pro vás. Pokud máte koupený předplatný na mém Twitchi, tak zároveň i na Discordu můžete používat moje krásné emotikony. Takže asi tak, to bude všechno a užijte si videjko. Čus, já jsem a dneska jsem z Minecraftu a dneska tady máme další díl z Fruit Prisonu. Dneska lidi budeme dělat to, že dneska, jelikož uh, tady ten mine vydává docela málo, abych se přiznal, celkem jako docela dost dlouho tady mineu a mám něco okolo, uh, svářiho, Money dáme si, uh, mám něco okolo 1167 dolarů. Což je docela málo, když budeme chtít jakoby brát v potaz, že potřebujeme 2000 na další planetu a ještě další 2000 na upgrade našeho engineu, tak bychom prostě potřebovali nějak ty prachy prostě nabrat. A to uděláme dneska tím, že dneska si na začátek hned koupíme tady uh, ten náš jail, nebo ten prostě naší celou. Koupíme si dneska poprvé naší celou, poprvé. Vlastně jo, poprvé si koupíme naši celu, protože v těch celách se nacházejí e, pece, ve kterých když v podstatě do nich hodíte jako do těch pecí právě nějaký ty, e, ty věci, co se vykopete a vypálíte si je na nějaký třeba, tady mám tady e, kobl a kdybych si ho vypálil, tak něho budu mít stone, tak e, by to mělo mít jako větší hodnotu, takže se? na to celkem zvědavej, jestli to teda bude fungovat nebo ne. Pokud jo, tak to bude vážně super. A budeme to takhle dělat, protože by to mohlo být zajímavé, a budeme dostat víc peněz. Takže já si myslím, že takhle bych to mohl udělat a jo, doufám, že to bude fungovat. Dneska se tím budeme tím a tím zabývat a doufám, že se dostaneme dneska do dalšího levelu. Ale uvidíme. My jsme pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like a samozřejmě budu moc rád, samozřejmě, když tady bude třeba 800 likeů, jako klasický, že jo. A taky budu moc rád, když se samozřejmě přidáte na ten server. Je to, by the way, je to as australský server, což jsem vůbec totálně nevěděl, protože všichni nevím, mluví anglicky, samozřejmě klasika, ale nevěděl jsem, že je australský, ale chtěl bych říct, že v podstatě cápkové, co tady teda tady byly, tak mi docela dost děkovali, že jsem dělal i videjku, že jsou superový, Hrozně jsem rád, že jsem mohl udělat videjko z tohohle, ale i tak budu moc když se připojíte na ten server, máte odkaz, nebo máte iPadu, dole v popisku videjka, máte tady napsanou verzi 1.13.2, takže budu moc když se připojíte a budete tady hrát s náma. Docela jsem se tady od minule docela rozděl, takže už tady je docela 16 lidí, což je paráda na to, že mám tady 12 hodin tak je to, paráda. Takže jo, jdeme se to vrnout. Já si tady na začátek teda koupím tato tu celu. Na jeden den to stojí 200 dolarů. Takže jsem si koupil v podstatě tady tu celu. můžu si to krásně otevřít. Momentálně teda koukám, že tady teda nakonec ty... Nakonec teda vidím, že tady teda nakonec ty fudensky nejsou. Což je docela divný. Což mě celkem jako celkem brzy, abych se přiznal. No, počkejte, tak to uděláme jinak. Tak jdeme se vykoupa, vykopat asi to. Budeme se vykopat uh, asi nějaký ten kobl. A potom to teda, teda zkusíme dát, pokud se mi to teda podaří. Uvidíme ještě, jak to bude fungovat. Když jsem prostě 200 uh, těch 200 dolarů teda investoval prostě blbě, no, to se dá jako dělat, no ale tak jako nevadí, no, jdeme se na to schválně kouknout. Tak, šup, do, to vymajdovat, vezmu si zároveň i koul, uh, dobrý, koul už nám taky nějaký padá jdeme tady toho tu celý víc teda nabrat. Kučušně na to nahoře už mám mining level 27, takže jsem docela tady jakože hrávával. Hrál jsem tady celkem, abych se přiznal. Už mám level 28, OK. A, ah, čus, čus, čus. <laughs> pepper, ver pe pepper vepř. 10, oh, nice. <laughs> OK, uh, nicméně, uh, kolik mám? Kolik mám? 30, tak jo, to už bychom možná mohli zkusit. Schválte jsi tady warp. Jaký jsou tady varpy vůbec, ani ty krásy, nevím. Schvádě VARP jail. Uh, tak jo, tak na, na Warpy nemáme teda momentá permise, což je docela škoda. co se, co, Tak mu napíšem, hej. Tak, okej, uh, OK, jdeme teda do jailu, zkusíme si tam teda vykraftit tu, vykraftíme si snad pec, pokud mi to půjde, si tam dát a jestli jo, tak to bude super, ale musíme to nejdřív zkusit. Týká se čtát to, počkej, purchase, když jsem si ji koupil, boha. No, jsi koupil tuhle, ty jo, jsem si koupil tady tuhle, tu ty kráso. Jo, tak jsem si koupil tady tu, tak jo. Tak, teď to teda vykraftíme. Můžu vykraftit, paráda. Můžu si tady to teda dát kam chci. Můžu, nice! Tak, tak to necháme vypálit a. Uvidíme, kolik z toho bude mít. Já nevím, že já to tady nechám asi mu teďku teda pálit a já jenom doufám v to, že se mi tady jako něco vypá. Jo, uvidíme. Jinak by way, pokud byste se lidi divili, že vypadám třeba nějak jako na stydle nebo něco takového, tak se nedí v že mám červený nos, možná trošku. E, to z toho důvodu, že momentálně teda posledních pár dnů teďko jako jenom smrkám, jakož mám momentálně tady u nás začalo takovýto alergický období, že tady furt neustále něco práškujou a jsou tady uh, nějaký ty uh obilí a podobně, že to kvete a podobně. Je to pěkně na prd a já jsem na to hrozně alergický, takže neustále po dobou furt jenom kejchám, e, smrkám a takhle, takže doufám, že vám to nebude vadit, že tak vypadá, bohužel jako co se dá ho dělat, prostě musíte si zvyknout, že tak vypadá, hej, nemůžu s tím nic udělat, je to na prd, <laughs> takže asi tak, jako. To je asi taková jediná věc, co dneska jako je celkem štvéno. Ale dobrý, jinak by the way, zjistil jsem k čemu jsou teda tyhle ty, ty star coin party. <laughs> Prvé přes 10 tady je obsah, že díky, že jsem má IPčku na toho sebe. pohoda. <laughs> e, vím k čemu jsou tyhle ty star coin party. E, jsou k tomu, že v podstatě vy tady můžete zajít teda sem, už jsem tam na to pár přišel, takže zajdeme teda sem k této komisionářce. E, ona nám může vyměnit za 4 Starcoin party, jeden star coin. A ten star coin my potom můžeme investovat tady do nějakých dalších jako upgradeů a podobně. Uh, tady Teď koukám, že tohle třeba můžete mít jakoby, jo, to si můžete potom kupovat, jestli za ty star coiny. No, a tyhle ty upgrady si podle, podle mě můžete dávat právě na ty vaše krumpáči, což je docela zajímavý. A tady ty StarCoin star coin party, vy je můžete získávat z uh, různých třeba daily questů, nebo jiných questů, třeba když tady napíšete lomeno uh, quest, a Čkejte, on no mi se tady předtím vyhodil, kde to tady krásně bylo. Tady, daily quests, tak, tady to máte. Máte třeba, já jsem to, to už dneska splnil, že máte vy, vykopat 71 materiálu. E, tady potom máte quest, že máte mít podparty nějaký upgradeovat, vůbec to tady nevím ještě, co to je. A nebo hard quest, že máte zabít tři bose. Což je hodně teda jako hard quest, abych se přiznal. To je hodně hard. No, a taky se vám přiznám, že prej je další dodatečný boss, prej tady na tom základním světě. To mi říkal teda Martinami. Ale je prej strašně moc těžký. Takže to není jako celkem jako moc dobrý, abych se přiznal. <laughs> ten, ten, ten boss dodatečný je uh, v tady, někde prostě po světě se potul. Je vůbec totálně nevím, kde je, ale prej tady někde je. A že je hrozně těžký, říkal, a jako by nemusíte ho dělat. Je jenom dodatečný, je možný, že dostáváte nějaký prostě nějaký velký bonus nebo. Hej, vůbec nevím. To co se teda Martina neptal, ale prej jako, že je ještě další boss, což je teda jako celkem velká novinka. Hele, já už vám koukám, že mining na level 30, což je celkem zajímavý. Docela no, rychle, aby se přiznal jako, že ho máme takhle. A e, já si půjdu teda momentálně zase znova teda vykraftit, nebo vykraftit, vy, vy, vypálit další teda ten, to, to, kamení, hej. Abych měl další stone. A zkusíme to teda potom prodat, hej? Já, já bych to nejdřív jako chtěl prodat a... E, potom, že bychom se teda ještě dneska zkusili teda dostat na nějakou tu další tu... Další planetu, já jsem na to hrozně zvědavý, ty kráso. Šup, otevři si, super. Tady máme další stone, dáme tady stack a dají 10 koulů, koulů. Možná bych si mohl udělat i další pec. Uděláme si i další. Ještě jednu a ještě jednu si uděláme. Tak, další dvě peci, ty dáme třeba takhle, takhle. E, dáme sem kobl. Díky, teď si vezmu, uh, no, třeba polovinu toho, toho koulu, že jo, a to dáme takhle tady sem. Necháme to, možná, teďko pálit. Takže, takhle bych to nechal, uh, a jsem celkem, jako, zvědavý, kolik z toho potom, jako, dostaneme. Uh, potřebujeme celkově, kolik? Uh, 4 tisíce, v podstatě? Já vám dám teďko něco skoro kolem 15 set, tak, jako, držte mi lidi palce, aby jsme dneska... Uh, to jako vytěžili, jako jestli, jest, jest prostě nebudeme mít dostatek peněz, tak jsme totálně v řiti. A chtěl bych se prostě dneska v tom videjku dostat do další jako zóny, jo? Jestli se nedostaneme, tak jsme fakt v totálně v hajzlu. Tak, už to máme celkem tady vypálený dost, takže v podstatě si myslím, že byste to takhle mohli hezky vybrat a já bych to asi šel dát prodat. I když mám u sebe ještě nějaký teda kobl, jako dostat počáteční dejce, to ještě jsem se ještě vykopal, tak já bych to asi šel prodat. Uh, uvidíme, kolik z toho teda nějak jako naberem peněz a pokud to bude málo, a nebo se to jako vyplácet, tak uh, nevím, no asi budu má prodávat prostě, co tady prostě vykopu rovnou, jo. Ho, co se dá jako že dělat. Takže prodat market, sell items, uvidíme, kolik teďko dostanem, ty kráso, Jsem hodně zvědavý na to. Prosím, ať je to dost. Ať je to dost, prosím. Uh, Jusat, ať 167 dolarů jsem dostal. Takže, o moc víc mi to teda moc jako nepřijde, ty kráso. Já jsem si myslel, že jsem měl tisíc to už předtím, ty kráso, a ne? Evidentně jsem neměl. To je teda pěkně na prd, abych se přiznal. Takže jo, já, já jdu zase majnovat, to potřebuji na majnovat, mám tady teďko 3000. Úžasný, že jo? Úplně totálně nádhera. si myslím, že asi dneska se asi do toho dalšího mainu asi nedostanem. protože čtyři táci takhle na tak to bude asi jako hodně dlouho trvat, si myslím. To bude pěkně na prd. A co? Uh, what? Už mám jí za ním, asi, kde je co vyhodil. Oh! Nějaký legíny, hej, starter, start, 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 star, star. A to jsou to starter, hej. To všechno mám, hej. Armor 5, jo, ale já to mám, nemám na sobě, ale tak jako, OK. <laughs> no, prostě nevadí, Hol, co se dá dělat. OK, no lidi, takže já teď kum tady, trasy teda asi namajnu nějaký věci. A nebo mi teda ještě napadlo, že bychom si mohli možná jít zkusit zabít toho bose, ještě mi napadlo. je, uh, yeah. Já bych možná ještě přemýšlel, tím, že bychom možná mohli jít kouknout, jestli tady náhodou není někde ten boss. Nebo se zkusili třeba ještě prohledávat uh, nějaký ty, nějaký, uh, jakoby nějak, nějak tu mapu třeba, jako jo, protože, víte co, nechci jenom prostě celý video jenom tady momentálně teda minovat, protože to by bylo teda pěkně na prd, že jo, neříkejte, že ne, hej, to by se nikomu z vás podle mě jako nelíbilo, že bych tady jenom mainoval a potom jako nic by z toho nebylo, že jo. Tak, hele, počkejte, tak já tady toho teď tady teda prodám, to co momentálně tady teď máme, ještě co si za ten kous toho, že jo. Tak, kde to teď tady prodat a půjdeme teda někam na nějakého toho teda bosse, takže market, prodej to, dáme si na sebe teda nějaký gear. Mám tady ještě zároveň teda diamond botičky, co mám taky od toho Petra, takže díky moc kámo, A jo, to si necháme na sobě a vezmeme si teda meč, tady mám teda ten Tenhle ten mečík, uh, level 6, no to asi takhle nechám, takže nice. Ok, kolik momentáří máme? Uh, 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 99 jsme se teďko vydělali, wow, no, stováka, no pěknýho oh, stováka jsme se viděli. Tak, kolik momentáří mám? Já ještě nemám žádný ty, nemám žádnej, uh, žádný maso, žádný jídlo nemáme, takže to je docela pěkně na prd. Doufám, že něco najdem. Pokud ne, tak hold, co se dá jakože dělat, ale máme ten slimeový, co jsme tam tady byli minule. Možná bychom toho slimeového mohli porazit znovu, ty on byl celkem jednoduchý, co myslíte lidi? jsme mohli, že jo? Já si myslím, že bychom toho slimeového mohli dát ještě jednou, třeba z něho dostaneme nějaký super věcičky, víte co? Já, já ani nevím, jestli se s toho dávají nějaký peníze nebo ne. A já mám takový dom, že jsme z toho žádný peníze jako nedostali, ale nějaký jako, nějaký krumpáč jsme, jsme z něho nějak dostali, hele. Jsme tady, a, ah, je tady Such Alien Planet 1 boss, tak počkámo. Počká se, že ten ironový match uh, meč, takže abychom ho dali. Počkámo, pojď, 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 jdem, jdem, jdem dát znova, jdem dát znova. Ty, to jede jak svin, hej. Hej, co se sakra děje, Ka What? Co to sa To ani nevím, že měl předtím tady tyhle ty oči. Wow, kámo, já jak nemám ten, jak nemám ty, to jídlo, tak já ho asi nedám. Tady to, co to je za to boko? What, kámo? My ho nedáme, lidi. Takhle jednoduše nedám, když nemám to jídlo žádný, to je pěkně na prd. Musíme si nejdřív nějaký to jídlo pořídit, hej. Ale tady mám nějaký krávy, takže ty krávy bychom možná mohli dát, jsou nějaký naštvaný krávy. Takže krávičky si hezky vezmem, nice, máme konečně z nějaký jídlo, takže to, to si rovnou vezmeme, hej. Vete, co ty krávy dělají, ty kráso? Tady je co, já nevím, kraftěj tady, nebo já nevím, co sakra dělají. Za tu krávu, za tu krávu. Nice, tak, tak. No, se můžeme vyhýlovat. Konečně teda za to. Díky moc. Tak, ještě zabijeme tu tu krávu. Dělej, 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 dobrý. Cípla, paráda. Máme level 15. Nevím, k čemu mi tady ty ještě jako by jsou. Jako ty expovací levely. To jako teda vůbec nevím, abych se přiznal. ještě tak, pokud to víte, napište to ještě do komentářů, jo. Budu za to docela, když mi to tam napíšete. Tak, kravičko, pojď sem. Pojď, pojď, pojď. Další jídlo mi dej. Ne, se rovnou, ale už jsem se trošičku vyhýloval, za což jsem teda hrozně rád, jakože jsem se vyhýloval trošku. Dobrý, pojď, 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 pojď. A jak je dobrý, že dej máte v podstatě jedna osmičkový PVP, to jsem možná říkal už i minule, pokud se nemýlím, nevím teďko, ale jsem rád za to. Fakt jsem za to hodně rád, jedna osmičkový PVP miluju. Ale jedna devítkový přímo nesnáším, hej. Tak, super. Ještě se nějakou, nějakou tady kravičku vezmeme. Škoda, že nemůžeme brát ty melony, to je teď celkem škoda. To je celkem štve, kdo má ono bych si rovnou vzal, hej, že jo? No, tak, a jakož máme teda konečně nějaký jídlo, tak teda najíme se a jdeme teda dál, jo, schválně, jdeme se teda kouknout tady dál, tady mám dokonce i čestku, takže paráda Co v tom najdeme? OK! Diamond Armor, tak to berem, ty kráso! A diamantík, ten se určitě dokonce, potom, potom se bude dát prodat Hej, co je to, to jsou ty roboti? To myslím, že minule jsme viděli ty kráso tohleto, co to sakra? a nedostáváme z toho vůbec nic, ty. To je docela zvláštní, ty To by mě fakt zajímalo, co tohoto sakra je, hej. Nic z toho nedostáváme. Vůbec, nevím, nějaký, nějaký, nějaký robot to vypadá, ty další kráva naštvaná. Třeba, třeba, tam máme další čestku. Já jsem chtěl říct, že třeba najdem nějaký čestky speciální. OK, další krumpáče, iron ingoty, ty se hodí taky, ty se taky prodá. Tak, co bychom tady třeba ještě našli? Že nějakou čestku, třeba superovou čestku, která by za to stála. Tamhle koukám, že dokonce mám nějaký, nějaký to vozidlo, ty Možná tam nahoře je, co ty na nás čeká. Možná, že jo? Možná, že ne. To nemůžeme vědět, pokud se tam nevydáme, že jo? No to vypadá zajímavé, co to sakra je? Co je tohleto tady? Uh, what? Tak nějaký dungeon, ty kráso, tady tudy nemůžeme, tady tudy můžeme dolů, jasně, tady o, oh, tak nás to dostane dolů. Jo. Yeah. Tady můžeme, Počkejte, další mine v podstatě. To je mine na dřevo. Chápu to dobře. my, my když si tady vykraftíme, uh, wait for it, já si musím teda vzít, uh, já si vezmu normálně takhle dřevo odsuť. My když si tady prostě nabereme dřevo, za kterého si potom teda uděláme ty. Uděláme si z něho styky a uděláme si prostě tu. Uděláme si, počkej, funguje to takhle? Jo, to jsou ty stripovací, bože. Musím vzít normální dřevo, bože, to je hrozný. Tak, super, dobrý. Počkej, vlastně, když já tam dám jedno, tak... Ne, jo, mám z toho plenky normálně, já jsem si myslel, že jo, sorry, já jsem to, já jsem to úplně blbě, <laughs> tak, super, máme teda tohleto, udělám si z toho, eh, abych potřeboval dřevo, že jo, hm? Paráda, nemáme dřevo, tak si uděláme aspoň takhle tohleto sekerku a můžeme tady teda brát něco a počkej, proč mám vlastně ten jo, já jsem měl tyho štít a vůbec nevím proč ty krása dobrý, hele, ale tak zkusíme nabrat teda nějakej, tý, nějaký to dřevo, koukám, že nahoře se mi nabíjí woodcutting, což je jaký super a uvidíme, kolik nám jako to dřevo vynese, třeba jako by nám vynese to dřevo víc, než prostě ten kámen Vůbec totálně nevím, ale chtěl bych minimálně jedno tady to patro tady přijde sebrat, takže dejte lidi chvilku, než to seberu a půjdeme zase pokračovat dál. Tak jo, mám to teda vymajnovaný, takže půjdeme rovnou zase nahoru, ale to je to je fakt super, že máte tady takhle prostě uh, customizovaný nový mainy, prostě aniž byste v podstatě o tom skoro ani věděli, tak tady máte prostě mainy. Tohle je prostě super, co máte tady? Ty kráso, to vypadá docela zajímavě. Ale vůbec to třeba nevím, jako co to je taky. <laughs> OK, Pokračujeme dál, tady máme třeba takovýhle zajímavý budovy, taky vůbec totálně nevím k čemu tady ty budovy jakože jsou. Ale spíš to bude asi jako jenom takový design, nebo já, já nevím, hele čestka. Tak co to, oh, diamond match a další kadet, nice, takže ten mečík si rovnou vezmem, paráda, za to jsem hrozně rád. A furt jsem toho bose nenašel. To je pro mě celkem jako zarážící, že ten boss tady furt jakoby, Nikde by není, jo? Já vím, že by to mělo být v nějakém dungeonu, ale prostě ani ten dungeon jsem jako nenašel. Což je právě docela jako zajímavý. Takže... OK, počkej, co je to tady, tady přede mnou? Tak... Jo, to vypadá nějaká velká budova, ty uh, No dobře, tak uh, já nevím, půjdeme se kouknout třeba někam ještě. Půjdeme se třeba ještě kouknout třeba tady do té budovy, jestli to teda půjde se do ní dostat. Já bych teda jako rád se tam do ní dostal ty kráso, ale uvidíme, jestli to vůbec bude fungovat. Co je tady to? to vypadá jako nějaký další mine tohleto, počkej. Nebo je tam něco, něco bonusového? Ne. To mine není vůbec. To je tady do toho zase teda dostat vůbec tady. Tam vidím česku. Uh, vidím to tak, že to půjdeme teda asi momentálně prodat a... Uh, jako dost mě to štvéno, ale teda bossy dneska nedáme, ty kráso. Další match mám, paráda. Tak jo, půjdeme teda jméno uh, Spaven, Uh, Spaven, Nice, jdeme teda, dáme confirm, on nás to teda hodí zpátky, díky moc za to a uh, půjdeme to teda prodat. Počkáme teda 10 sekund, než nás to portne. A uh, paráda. Tak, půjdeme to teda prodat, rovnou si vezmeme i teda to vypálený kamení, co tady momentálně teda máme, já jsem tady vypálil, že ještě nějaký věci. A třeba budeme mít dostatek peněz aspoň třeba nějakou jedu věc, jo, třeba, že bychom si mohli upgradenout, že ten engine, aspoň něco když už teda momentálně to teda nemůžeme můžeme teda moc jako dělat tečko je tak dobrý, tohoto, iž už to jsem nechtěl, hej. Tak, dej mi to díky, tohoto mi dej, tohoto mi dej, a tohleto, a tohleto, nice, tak, dobrý, tak jdeme teda dál. A jdeme to teda prodat a hodně jsem zvědavej, kolik teď dostaneme prachu. Tak, jsme tady, čus, a prodej to. Schválně, OK. Získali jsme 315 dolarů což není málo. Ta, teda to není hodně. Já jsem čekal daleko víc. A my máme 15 dolarů jenom. To si děláš ze měli No lidi, jakože držte mi palce. Budu to teda muset tady teda jako trošičku tryhardit. Tohle bude na dlouho ty krása, abych získal teda ty 2000 dolarů a pak ty další 2000. To bude ještě zajímavý. Dobré lidi, tak já myslím, že to bylo všechno z tohohle videjka, doufám, že se vám videjku líbilo, pokud to like, a jsme si dneska tady teda upgradeli to, že máme teda konečně jail a máme teda uh, nějaký diamantový věci na sobě, takže tak. No a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z tohohle prizu, takže mějte se a zatím, čus.